dnešního videa. A dnešní video je, co jsem dostala k Vánocům. Takže já vám řeknu prostě to, co jsem dostala od spolužáků ve škole i to, co jsem dostala prostě doma od rodiny. Jelikož já jsem toho dostala hodně, dostala se jiný nebo jedny ponožky a dostala se toho fakt hodně. Takže jsem tohle prostě vám to ukázat. Nejdřív začnu se bavit na ze školy. Takže mám to dostala ve škole tak hodně. Mám tam i dárek od paní. První dárek mě nejvíc těšil. Jsem rozbalila úplně první dárek. Byl tehle. No, vy si určitě říkáte, jako to je zablátna, že například to je obyčejný víčko. Ale ono to není obyčejný víčko, je to od Relaxu. Dostala jsem 2 relaxy od spolužáků, takhle nějak. Jelikož já už se nevypadá, že mi byly jenom víčka, takže pak jsem dostala krásný naušnice, oranžový, hodně hezký kulak. Teda jeden relax jsem dostala od spolužáka, druhý od spolužačky, protože vidí, že já mám ráda, že mi každý koupili jeden. Další dárek jsem dostala od spolužačky byl tenhle ten lak fialový. Je hrozně hezký. Je od značky Vipera. Diamante malej. Pardon teda. Je od značky Vipera. A je fialový tam. Dobrý. Pak jsem tady dostala dárek od spolužáka, abych zase nedělala holky a tak. Takže pak tady jsem dostala dárek od spolužáka. Je to takovýhle hřeben zrcátko. Tady je zrcátko. Nesmí takhle. A prostě hřeben. A je od značky Miss Cool. Nevím. Úplně nejhezčí dárek, to mě nejvíc, ale fakt nejvíc potěšilo, je diář. Je to ve 3D. Je to od značky Hot Focus. Je hrozně hezký a má 400 něco strany, takže a ono to má hrozně hezký zámek. Takže na od spolužáka, tak jsem tady dostala koňátku. Od spolužačky. Hrozně to voní. Škoda, že to necítíte teda vy, protože ono to hrozně hrozně hezky. Takže to. A pak jsem tady dostala hrozně hezký. Hodně potěšil. Taková lehká kulačka.
je veliká docela dost, protože a je, já nevím, jak to mám říct, já jsem dostala dárek od paní učitelky. Je to úplně boží dárek, co jsem dostala prostě. Postrátek, jedné strany s takovou krásnou panenkou, z druhé strany s nějakýma zvířata, prostě nějaký lištičky, ptáčci, srdíčka, nějaký. Je to rozhodně tím teda, jo, je to přesně. To jsou všechny věci, co jsem dostala od spolužáků a je. Takže dárky od spolužáků od paní učitelky je jich 9, což je docela hodně. Asi ve třídě 13, to znamená, že skoro od celé třídy, takže dobrý, úplně v pohodě. A jsem tady dostala úplně, takže dostala ty dárky doma, jsem stát doma prostě. Mám tady dárek od babičky. Je to mníška nebo prostě něco, je to o koních, mám ráda koně. Je to s nálepkama, to prostě něco takového. Protože vidíte tohle a najdete si ty obrázky, tady nálepky, jsem nějaký nalepila, mě to baví nalepovat hrozně. No a prostě pak si to čtete, ale já to fakt číst nebudu, což mě hodně naštalo, že mi koupila babička knížku. Takže pak, no. Pak jsem tady dostala tohle krásný, hodně voňavý šampon. Je to na vlasy, je to šampon a hrozně hezky voní. A je to granátový jablko prostě. Takhle. Teď byste to mohli cítit. Úžasně voní. A pak jsem dostala takovýhle krásný rycháček. Takovýhle je prostě růžový, takový něco jako růžový. Něco jako růžový, ale není to. A k tomu jsem dostala já nejsem vidět, ale to je jedno prostě. K tomu jsem ještě dostala ledy nabíječky, nebo prostě mám to jako nabíječku. Má to jeden takovýhle konec a jeden takovýhle konec. A pak jsem dostala ještě jedno takovýhle. Taky dlouhý, ale má to úplně stejný konec. Jo. Tak, jsem tady dostala prostě úplně nejsilnější dárek, co jsem mohla dostat. Pennyboard. Pennyboard! Je tmavě fialový prkno. Od značky California. A růžovou modrý kolečko. A modré růžové kolečko. A tady. Tadyhle. Tady je žlutý. Tady je prostě žlutý. Já se teda omlouvám, mě padá telefon hrozně. Takže Pennyboard. Pak jsem tady dostala takový veliký dárek. Jsou tam brusle, což já jsem teda chtěla. Jsou na let, jakože my chodíme do školy, na škole bruslíme a tak prostě chodíme bruslit, takže já jsem chtěla brusle, takže to ukážu. Já teda ukážu jenom jednu, protože oni jsou hodně zabalené. Takový
takovýhle. To hrozně hezký. No nic. To je prostě brusle. Což já jsem je hodně potřebovala. Ale to mi hrozně to mě jenom takový. To mě už na sebe měla, ale ne na ladě. Jsem si jen potřebovala. Takže ještě, abych se vrátila k tomu deníku, nebo diáři od toho spolužáka, má 288 stran, jo, takže jsem se trochu mýlila, no, trochu moc. Brácha mi to teďka akorát počítal, protože nechtěl počítat, takže a teďka jdeme k oblečení. To by. Takovýhle krásný takhle prostě ponožky. Se sněhulákem. To hrozně hezky mě klompí, úplně boží. To hrozně hezky. A ze spoda. Mají vločky proti skluzu, to je úplně super. To je hrozně hezky. Tak. Kniky. Chtěla jsem takovou krásnou, úplně boží mikinu. Je s kočičkou. A je úplně, ale total boží. Krásná mikina. Takže je to takováhle mikinka. Hrozně příjemná, je s kočičkou. Mě hezká. Má šedý rukaví, jinak je celá bílá a zezadu taky šedá. Ale ten teda fakt nic není. Ne, to ne. Pak jsem tady dostala tohle krásnou mikinu. Je úplně boží, je taková tmavě modrá. Je hrozně příjemná, akorát, že je možná litrána nebo to je prostě nějakýma pískama. Nevím, co je na tom napsaný, ale to mi ne. Takže takhle vypadá úplně boží, tmavě modrá teda. A je příjemná, hodně hezká. A úplně. Já jsem tady ještě dostala, jak jsou žvejkačky Pedro, tak jsem dostala ty, ale já už jsem je takže jedla, což už nemám, takže takže tak, takže dostala jsem těch dárků doma 8, 9 dárků. 10 dárků doma a 9 ve škole. Znamená, že 19 dárků dohromady, což je docela hodně na mě. 15 dárků dohromady. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě pište do komentářů. Nezapomeňte tady nechat